Tohle třikáčko pojme i rodinu se 2 dětmi. Je přímo na metru a vše důležité máte do 5 minut chůze. Já jsem Marek Materna a jsem realitní srdcař. Když majitel byt začal v roce 2011 rekonstruovat, dělal to pro sebe a je to tady znát na každém kroku. Byt je velmi zachovalý a je možný se do něj okamžitě nastěhovat. Mám rád, když se o bydlení přemýšlí. Majitel udělal skvělé rozhodnutí, když přikoupil tenhle prostor, z kterého vzniklo nejen zádveří, ale díky vestavěným skříním i dostatek úložního prostoru. Díky tomu může tenhle byt směle konkurovat bytům o dispozici 4+ KK. Družstvo se o dům stará s náležitou péčí a je to tady znát na první dobrou. Dům je čistý, udržovaný a investuje se do jeho renovace. Všechny informace jsem vám utřídil na webovou stránku a na vás se budu těšit na prohlídce. Mějte se moc prima.